Výzva Začni cvičit Middle Girl speciálně připravená pro ženy středního věku, tak, abyste tělo rozpohybovali, abyste získali tělo mobilní, flexibilní a abyste si vytvořili návyk na cvičení. Tyto všechny sestavy jsou přímo pro vás, pro ženy středního věku, moje Middle Girls. A dnes se zaměříme na krásné paže, svůdné a ramena. Jdeme na to. Vezměte si lehké činky nebo lahve s vodou. Každý cvik budeme opakovat 3 série po 15. Tři, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Chvilku počkáme. Vezmeme do druhé ruky činku nebo lahev s vodou a jedeme nahoru. Protočíme činku, nádech, výdech, nádech, výdech. Krásně nám to prorýsuje naše paže, ramena. Tato partie trápí ženy ve středním věku. Tak jako na obličeji nám začínají padat všechny svaly, tak i ruce to odnesou. Ochabuje nám kůže a my potřebujeme nabrat svalovou hmotu. A myslím, že je to 15. Druhý cvik. Předkloníme se, dáme činky dopředu a budeme cvičit na ramena. Nádech, přetočíme činky a výdech. Nádech a výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech. Kdo nezvládne, udělá 10 nebo 8. Rozhodně se nepřetěžujte, ale zase neskončete moc brzo. A 15. Proklepeme ruce. Zakroužíme. Jdeme na další sérii. Stoupneme si rovně. Bříško máme pevné, zpevněné hýžďové svaly. Nohy na šířku boku. A jdeme s nádechem a s výdechem dolů. Přetočíme 45 stupňů. Nádech, výdech. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo nemůže, dělat to bez závaží. 8, 9 a ještě 6, 6,
5 a nezapomeňte dýchat, dýchání je velice důležité u cvičení. A uvidíte v létě na koupališti, v plavkách nebo u moře, jak budete mít nádherné, štíhlé, vyrýsované paže, ramena. Uvolníme. Léto se nám blíží, takže kdo nenaskočil do výzvy, kdo naskočil až teď, nevadí, všechno stihneme. Důležité je začít pomalu a pozvolna. Chvilku odpočineme. Pohladíme svaly, promasírujeme. Už to určitě cítíte, já to teda cítím. Vezmeme 2 činky a budeme procvičovat ramena. Když spažíme s činkami nebo s láhvemi s vodou, nebo s ničím klidně. Zase máme střed těla zpevněný, hýžďové svaly zpevněné. A jdeme. Nádech do svícnu a výdech. Nádech a výdech. A zase 15 opakování. Kdo nemůže, skončí dřív samozřejmě. A ještě si potom provedeme 1 cvik bez závaží s vlastní vahou těla. A ten budeme provádět jako jediný dneska na podložce. Ale teď se soustředíme na náš svícen. 10. Nádech. 11. Nádech. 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 Výdech. A poslední, podržíme to tam chvilku, kdo zvládne. A nahoru. A uvolníme. Dneska už činky odložíme, ty už nebudeme potřebovat. A další cvik, budeme cvičit delfína a pozici medvěda. Hned vám to předvedu, ukážu a zase budeme dělat 1 sérii po 15 opakováních a celkem bychom jich měli udělat 3. Záleží na vás, klidně stačí ze začátku 1 série a pak si budete přidávat víc a víc. Takže si dáte tělo do střechy nebo do obráceného Včka. Paže si dáte na podložku. Kdo nezvládne, může dát kolena na zem, ale zkuste s proplými koleny. Nebo s mírně pokrčenými samozřejmě. A jdeme nádech, výdech, nádech, výdech. A do pozice medvěda. Nádech, výdech, nádech a výdech. A zase jdeme dopředu. Nádech, výdech, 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 nádech a výdech. 3. Tady u tohoto nám stačí 10 opakování. Na začátek by to asi bylo moc těžké. 4. Nádech, výdech, nádech, výdech. 5. A kdo nemůže, pokrčí kolena, dá je na zem a zkusí jenom takhle. A nadzvedne nad zem několik milimetrů kolena. To už jsme měli v předchozích cvičeních. A nebo kdo je už pokročilejší, trošku zvládá to, tak dá. Pozici delfína. Klasicky. 6.
7, 8, tady toto je těžký cvik, kdo nemůže, už přestane. A neposilujeme samozřejmě jenom ruce, ale posilujeme i střed těla. A poslední. Uvolníme. Přejdeme do pozice dítěte. Paže si můžeme dát podél těla. Prodýcháme ze strany na stranu hluboký nádech a hluboký výdech. Nádech, uvolnění a výdech. Nádech a výdech. A protáhneme si ruce. Spojíme prsty s hlubokým výdechem dopředu a nádech nahoru. A výdech dopředu a nádech nahoru a spojíme prsty za zády. Nádech, hlava do protažení. Protahujeme ruce. A výdech, nádech. A výdech. Ještě si ruce protáhneme s nádechem a s výdechem. Tlačíme paži. K ramenu zatlačujeme ruku, ramena od uší dolů a na druhou stranu hlava může směrovat do druhé strany. Cítíte, jak se tělo protahuje. A ještě se obejmeme. Já z vás mám velkou radost, Middle Girls, protože cvičení ve středním věku je velice důležité. Budeme si o tom povídat, budeme to rozebírat, na co všechno má vliv cvičení. Ale nejdůležitější je, jak se teď po cvičení cítíte, jaký máte pocit ve svém těle a ve své mysli a určitě máte za sebe radost a jste na sebe pyšné, protože já na vás jsem.